Vítejte při poslechu podcastu Lilek nebo párek, pořadu, který se snaží otevírat diskuzi mezi konvenčně a rostlinně se stravujícími lidmi a depolarizovat tak tuto běžně emocemi silně nabitou válečnou zónu. Od mikrofonu vás zdraví kuchař Adam, to je ten, co vaří, a Libor, to je ten, co učí lidi jíst a cvičit. Krásný dobrý den, milí posluchači, vítejte u 6. epizody našeho podcastu Lilek nebo párek. Vítám tady svého stálého hosta Libora. Ahoj, Libore. Ahoj, Adame. Děkuji ti za pozvání být stálým hostem. Yes. Jsem tu stále. Yes. Já ti vždycky napíšu, jestli přijdeš a ty napíšeš, že ano, já mám vždycky radost. Já mám vždycky radost, když se znovu ozveš. A říkám děkuji ti, můj milý stálý hoste. Bez tebe by to snad ani nebyl ten samý podcast. Nebyl, byl bys tu sám. A nebo by tu byl někdo jiný. Nějaký pendulák. Dnes se budeme bavit o tématu ex-veganů, ex-veganství, tedy o lidech, kteří z nějakého důvodu skončili s veganskou nebo vegetariánskou dietou a rozhodli se vrátit ke konvenčnímu stravování nebo k flexitariánství v nějaké míře, anebo naopak se přepli úplně do opačné polohy a jsou z nich pojídači syrových hovězích ledvin a podobných zábavností. Játra jsou ještě populárnější v té carnivore komunitě. Ano, ano, ano. Tak, Libore, než se do toho pustíme, jako vždy, jak ses měl minulý týden? Mám začít? Začni, pojď do toho. Báječný. Já mám, Adame, tolik zážitků, že vůbec nevím, který vybrat. Fakt úplně bez legrace, já jsem toho s tebou chtěl tolik sdílet. To je, mimochodem je to perfektní. Mm-hmm. Ta platforma, jestli se vidíme na týdenní bázi, mm-hmm. tak je super, že si říkám, je, tohle je věc, kterou řeknu Adamovi. Aha, víš, jo, že to je úplně, jo, tohle je hodné sdílení. Jo. Mě to mimochodem pomáhá jako bilancovat na týdenní bázi. Je to hrozně hezký, si vždycky jako říct, co se ten minulý týden stalo. Je to v podstatě jako forma psaní si deníku a hrozně je to baví v téhle rovině. Divoce přikivuju. Je to tak. Dneska však jsem plna jednoho konkrétního zážitku a udělám si tady takový malý teaser pro posluchače. Já jsem totiž odinut to vezmu. Moje dcera, Emma 2,5 roku, má nejlepší kámošku Beátku. Mm-hmm. Její rodiče jsou oba dva sportovci a její tatínek, Beatčin tatínek, je takový sportovec, že ho to dokonce živí. Je to takový sportovec, že to je dokonce profesionální plavec, mm-hmm. a je to takový profesionální plavec, že je to držitel 8 národních rekordů a byl 3x na olympiádě ve svých 27 nebo 28. Wow. Takže je to jakoby dobrý sportovec. Mm-hmm. A já jsem kdysi viděl na YouTube video, který se mi úplně vrolo do paměti a od té doby sleduju oba dva účastníky toho videa. A to video bylo o tom, že se bývalý olympionik poměřuje svými výkony s crossfitačkou, kterou, aby název toho videa ještě víc lákal, tak ji nazval jako Instagram model. Mm-hmm. No. Ale ona je prostě jako té ryzí sportovkyně, trenérka, crossfitačka. Mm-hmm. Jedna z nejsvalnatějších žen. Mm-hmm. Skoro věřím tomu, že možná naturálně, že je opravdu jenom jako obdařená geneticky velmi dobře a je opravdu jako moc, jakože chtěl bych, moc bych si přál vypadat jako ona jedno. Je takhle svalnatá. Jo, je fakt super, moc doporučuju. A pak ti dám instáčí. Víc, co je musíš. Podíváme se na ní. Možná to může být cesta. A to video bylo přesně jako takhle udělané. Já jsem říkal, ježiš, to by bylo super mít možnost potkat se s nějakým olympionikem a tohle to si prožít. Mm-hmm. A dneska se to stalo. Takže já jsem před několika měsícima Honzovi řekl, jmenuji se Honza Micka, ten plavec, a já jsem ho oslovil a říkám mu, hele, mám takovýhle nápad. Mm-hmm. Jenomže ty seš profesionální sportovec, že jo? Ty seš prostě pořád v přípravě. A my nemůžeme úplně riskovat, že se připravuješ, nevím, na mistrovství republiky, na mistrovství Evropy nebo na svět a budeš tady blbnout se nějakým Liborem a budete prostě jako v gymu se předhánět, kdo udělá víc kliků. To je nesmysl. Mm-hmm. No a on mi minulý týden řekl, že má dovolenou. Protože i profesionální sportovci mají dovolenou občas. Takže on tento týden netrénuje. A to znamená, že kývnul a dneska se to stalo. Takže já jsem dneska měl tu čest soutěžit v 6 disciplínách, které jsme vymysleli společně s Honzou. A soutěžili jsme, prostě dávali jsme si plank, goblet dřep, klik, schyb,
přemístění, clean, a airbike na závěr, protože to je jeho týdenní chléb, airbike. Žádný plavání, Libore. No a to právě, já neprozradím vůbec samozřejmě za první, jak to dopadlo, to neprozradím, protože pro mě je to teď teaser. Máš to zdokumentovaný? My jsme, točili jsme video, je to jako, jsem videotvůrce a jeho žena Kristýna, moc děkujeme Kristýno, nám to video točila celou dobu, nebo ten celý ten závod náš. Takže úplně prostě jsem toho jako plný, byla to hrozná legrace, strašně jsem si to užil a jsem pochopitelně úplně vyřízený, to je jasný, to je tak, když se poměřuješ s olympionikem, že? A ty se ptáš, žádné plavání, no zatím ne, no, byli jsme v gymu jenom. Ale zvažujeme to, protože já bych byl rád, kdyby bylo vidět, jak velký rozdíl je, když plave člověk, co plave za peníze, jo, to znamená, někdo je ochotný mu platit za to, že plave jenom prostě, to znamená, je to profi sportovec. A když někdo plave, takže mě nikdy v životě nikdo neučil plavat ve smyslu technicky. Jo, já neumím, já jsem se kraul učil, takže jsem viděl, jak lidi plácají rukama a zeptal jsem se, co dělají nohama. A pak jsem zkusil kraul sám, ale ani kraul mi nikdo jako neukazoval. Takže já jsem špatný plavec. Jo, nikdy jsem neměl triatlonové ambice. Takže byl bych rád, kdyby to pak bylo vidět. Jak velký rozdíl, jak propastný, jako může být, když se snažíš plavat s plavcem. A nepřemýšlel jsi, že by si trošku začal plavat aspoň, aby tam, protože já věřím, že on cvičí kliky občas, ale ty, ty skoro neplaveš, že jo? Přesně tak. On tu silovou přípravu pochopitelně jako nějakou má a mě to strašně zajímalo, prostě byl jsem do toho fakt jako, no hele, jsem toho plnej, jak vidíš, prostě jsem úplně vyřízený, ale směju se. Nemůžu se toho úsměvu zbavit dneska, protože to bylo fakt jako, byla to fakt legrace. Takže uvidíme, no, co s tím plaváním. Moc se mi to nechce zařazovat, protože upřímně na to nemám vůbec čas. Jakože představa, že teď ještě se snažím dostat do svého harmonogramu vedle tréninku, podcastu a konzultací a rodiny, to, že jezdím do bazénu, no tak to teda, to prosím ne. Rozumím. Takže teď jsem si to představil, jak se to snažím implementovat a říkám rovnou ne. Takže ne, určitě se to nebude dít, že bych na to trénoval. Ale ani si nejsem jistý, jestli to vůbec někde jako natočíme, ale jako byl bych rád, že by to bylo zábavný minimálně. Tak jak byl Botič chvilku na hraně s nějakou povodňovou aktivitou, tak teď to asi není úplně reálný, že bys tam dal, že bys tam měl jako přirozený protiprout kraulovej a natrénoval bys pod barákem. To by mohlo fungovat dobře. Shodou okolností Honza bydlel kdysi nedaleko našeho aktuálního bydliště a říkal, jak jako děti po Botiči jezdili na něčem až k Vltavě. Že nasedli v Michli na Botič, prostě, myslím, říkal polystyrenu, madrace, nebo prostě na něco nasedli jako děti a dojeli na Botiče do Vltavy. Hezký. Takže mohlo by to být zajímavý. Teď to je spíš mělké. Takže ne. Takže teď určitě tam tréninky fungovat nebudou. Teď to nepůjde. Tak to je můj takový nejintenzivnější zážitek jako osobní. A pak mám spoustu zážitků pracovních, který jsou hodný sdílení a řeknu jenom, že jsem měl strašnou radost, strašnou za klientku, kterou už jsem tady zmiňoval, který jde velmi přirozeně a příjemně cesta za postavou, kterou by si přála. To znamená, má nějaký estetický cíle, už jsem tady o ní mluvil, že jde vlastně hrozně tabulkově to hubnutí a ona byla teď 18 dní na táboře jako vedoucí, kam jezdí už asi 7 let. A měla z toho strach, co se stane, protože tradičně to vypadalo tak, že si přiveze 4 kila. Jo, za těch 18 dní, kdy v průměru vypila 50 piv, za ty 2,5 týdne, tak si vozila sebou dárek prostě v podobě nějakého kila navíc. A teď prostě přijela a já jsem viděl i na pohled, když přišla tento týden na první trénink, minulý týden na první trénink, tak jsem viděl i jako okem, že prostě zase zhubla. Chápeš, že to šlo i tam, protože si vařila, připravovala se, za 18 dní vypila 10 piv jenom, což oproti 50 je poměrně slušná jako redukce. Hele, úplně jsem měl strašnou radost. To je, že jako když zvládla něco takového, tak teď už se o toho člověka jako vůbec nebojím. Víš, že to je zkouška jako blázen tohleto. Že jedeš už mimo ten komfort, příprava, musíš si vařit, musíš zároveň občas učinit rozhodnutí, že se najíš něčeho, co jsi sám nepřipravil a teď pro někoho je to těžký, že jo? Jako, teď se mu to nevejde do těch tabulek, protože neví úplně, jak to udělat. Takže těžký, zvládla to. Jano, máš i do podcastu velkou pochvalu. Neuvěřitelný. Nádhera. Radost pracovat s takovýhle lidma. Jo, to je za odměnu. Víš, jako říkají, trenéři hodně říkají, že je za odměnu pracovat se sportovcema, protože je nemusíš motivovat. Jo, tak to říkají hodně jako kolegové, proto si některý nakonec vyberou to, že jsou
siloví a kondiční trenéři nebo kondičáci v nějakém klubu nebo trénují jenom sporťáky, protože to není tak terapeutická práce. Mm-hmm. Víš, není to o těch, není to o tolik o cílech, ale je to o tom, že ty máš jakoby dobrý nástroje, oni si pro ně prostě jdou a když to zlepší výkon, tak to prostě udělají za každou cenu. Fightři, že jo, Lukáš Kolář prostě, když pracuje s fightrama, tak jako tam se nemusíme bavit o tom, jestli mají motivaci nebo ne. Oni chtějí být silnější, prostě udělají pro to všechno. To je skvělý. Co ty? Já jsem měl taky skvělý týden a taky z toho stalo hrozně moc. Tak já vždycky musím jako dělat ententíky nebo nějakým způsobem jako se racionálně zamyslet nad tím, co ti povědět, co by mohlo být zajímavý pro tebe, respektive pro posluchače. Nejsem si jistý, jestli se mi to daří úplně, ale... Pro mě to zajímavý vždycky. Byli jsme o víkendu se psy venku u Berunky a Bruta, našeho druhého psa, štěně několika měsíční. Zažil si poprvé plavání. My jsme vlastně doteďka neměli nikdy psa, který by měl rád vodu, takže o to skvělejší to pro nás byl zážitek. Že já jsem, ono to bylo na skvělém místě, který bylo hrozně příjemně přístupný, velmi mělký, kamenitý a... pak tam byl jako takovej hub rovnou do hloubky, takže ten pes se cítil dlouho komfortně a pak prostě najednou musel začít plavat. A pro Bruta to vůbec nevytvořilo nějaký traumíčko, naopak ho to bavilo a bylo skvělý, že já jsem mohl do té vody s ním. Takže jsme si normálně spolu po proudu Berunky hezky zaplavali několikrát. Jak to zvládal jako technicky? Jakože plaval, normálně udržel se v pohodě nad vodou, nehysterčil a prostě vůbec plaval. Úplně chill, tempíčka a jel si. Vždycky jako dal pár temp normálně po proudu a pak už ho, když ho, nevím, já jsem nevím, že ho to přestává bavit, tak prostě začal plavat víc jako doprava, kde věděl, že se dostane rychle na mělčinu zase. No, takže fajn, zabavička. Bylo to hrozně hezký, jakože zase prostě totálně romantický, fakt měknu, jako s přibývajícím věkem, jakože sluníčko, řeka, žádný lidi, viděli jsme, každou chvilku nad náma proletěla volavka nebo nějaký jiný velký vodní pták a do toho prostě spoko psy. Idylická neděle, úplně krásný. Já jsem někde slyšel, že příroda nemůže být kýč. Hrozně se mi to líbilo. Říkala to... Já si dokonce vzpomenu, moje spolužička z Gimplu, která studovala estetiku pak na filozofické fakultě a od ní jsem to slyšel, že příroda nemůže být kýč a hrozně se mi to líbilo, že vlastně by to mohlo zavádět tím, že už to bylo úplně kýčovité, když tady říkáš, volavka nad váma přelepila, to je úplně trapný, že jo, to je úplně kýč, ale neměl by být, neboť je to příroda. Je to tak. No a když jsme se tady bavili o bilancování každotýdenním, tak... Já jsem teď trošku bilancoval vlastně jako v rámci nějakého půlročního bilancování. A to znamená, já jsem si na začátku roku, když se vlastně restartoval po covidu catering, tak jsem si napsal nějakých 12 cílů a teď jsem si je revidoval a byl jsem hrozně příjemně překvapený, že vlastně 8 z 12 už je dan. Hezky. Včetně třeba podcastů mimochodem. A ty věci se dějou a dařej, takže skvělý. A je to obzvlášť skvělý dělat tyhle jako bilanční odzumovávací věci v časech, kdy se zrovna nevezeš na nějaký extra serotoninový nebo dopaminový vlně a hrozně jako to pomůžou switchnout zase do pozitivna, když se jako zvědomíš, co vlastně všechno se stalo za relativně krátký období a tenhle půl rok byl super turbulentní, ale v pozitivním slova smyslu. Dělou se skvělý věci poslední půl roka. 8 z 12, to je velký úspěch. Jo, to je skvělý. To je super. A to byl jako roční plán? Jo. Jakože čistě pracovní věci vlastně. Se teď bavíme a většina z nich už můžu říct, že se stala. Takže skvělý a ten zbytek rozhodně není nějakým způsobem utopický. Myslím si, že je velmi pravděpodobný, že se stane i ten zbytek. Technicky nejnáročnější asi bude začít s videotvorbou, protože to bude potřebovat hodně techniky a dobrý místo a tak. Ale chci se o to pokusit minimálně v rámci nějakých jako krátkých reelsek, i když v hlavě jako mám zase samozřejmě mnohem
megalomanštější plán. Jasně. Klasika. Rozumím ti. Rozumím. A poslední věc, to je jenom takový povzdech. Vůbec nerozumím tomu, třeba mi to posluchači vysvětlí. Mám rád skútraře, respektive kohokoliv, kdo je na nějaký cestě od auta k MHD nebo pěškobusu. Jo? Jako, okay. Že to beru, jako, že jsou prostě na cestě. Reálně zmenšují zácpu, jo. Velmi pravděpodobně nejspíš i svoji nějakou jako ekologickou stopu a mm-hmm. jsou někde na cestě na škále, jezdím 4-litrovým jeepem a chodím pěšky nebo jezdím MHDčkem. Tak ty seš, myslím, že se o tobě mluví v některých kruzích jako o SUV Hunterovi, ne? Ty si fotíš jo, SUVčka jo. Na parkovištích. Vždycky, když zabírá někde 1,5 místa, ano, tak ano. Si říkáš, vynikající volba do města, ano. Dobrá práce, tuto čtyřkolku 16-litrovým motorem, která nikdy v životě nebyla na horách, ano, opravdu to potřebuješ na vyzvedávání dětí ze školky. Yes, přesně, ano, protože vůbec tomuhle nerozumím tomu segmentu aut ve městě. Je to hezký, Arabe. Asi jo, právě. Asi bohužel se obávám, že to je ten ultimátní argument pro lidi. Nebo a nějaká pseudobezpečnost. A ten, jo, přesně. A ten... pohodlný nastupování pro starší lidi. Což mi vždycky úplně jako vystřelí mozek z hlavy. Teď jsi mi to připomněl. Tak já měl ještě vlastně jednu věc, která není tolik zážitková, ale jako sdílecí. Mm-hmm. A já ji řeknu rovnou, protože bych ji zapomněl, ale k SUV huntingu se vrátíme, protože tohle to, co jsi řekl, tak je úplně nahrávka. Mně se totiž v minulém týdnu přesně stalo, že mi už zase nějaký klient řekl, jdu od doktora a lomeno rehabilitace, lomeno fyzio. Mm-hmm. A ten člověk mi řekl, s těmahle zádama, vy už do konce života budete muset cvičit. Růza. Víš, a je to, a ty doktoři to myslí úplně vážně, dneska ráno jsem se o tom bavil s klientem. Ty doktoři to myslí úplně vážně, jakože to je jako špatná zpráva. Mm-hmm. Jo? Jakože, tyjo, zapomeňte na to, že budete moc necvičit. Yes, což je ultimátní cíl přece, jakoby nic nedělat. Mm-hmm. Jo? Takže vy jste to je fakt smůla. Vy budete muset něco dělat celý život, abyste udržel váš pohybový aparát jako v chodu a v kondici. Mm-hmm. To je katastrofa, když se takovýhle věci komunikují tímhle způsobem. No a když to jde od úst prostě jako takovýhle odborníka. Přesně tak. Jakože autorita, že jo, bílej plášť, říká ti, no, vy se tomu nevyhnete. Říkáš, jak, víš, jakože já samozřejmě jsem zdegenerovaný jako mojí profesí, no, a strašně rád cituju to, že když i WHO nám v rámci těch doporučení neříká jenom to, že máme jako chodit a dělat tu aktivitu, která je, řekněme, steady state cardio se jí říká, jo, to znamená jako nízká intenzita, že jo, a tak nějak prostě v nějaký rozumný malý tepovce něco při čem se trošku zadejcháš, takový ty jako rychlejší procházky a tak. Tak to je jedna věc, že jo, což ti vychází zhruba na nějakou hoďku denně, že to je jedno z těch doporučení, ale to druhý doporučení je minimálně dvakrát týdně hodinu odporového tréninku. Ty máš minimálně podle WHO dvakrát týdně cvičit svaly. Jo? To se vůbec nekomunikuje, protože prostě samozřejmě na to ta populace absolutně není ready na tuhle informaci. Yes, yes, yes. Ta populace nezvládá schroustat pochopitelně, z pochopitelných důvodů, 10 000 kroků, jo, který někde se zakořenili. Ale když jim ještě k tomu řekneš, že by vlastně měli jako silově cvičit nějakou formou dvakrát týdně, minimálně, ne optimálně, minimálně pro prevenci nějakých jako zásadních zdravotních a civilizačních komplikací, tak to je samozřejmě prostě, jo. A v tomhle kontextu, v kontextu zdravotních doporučení WHO nebo pohybových doporučení, ti doktor řekne, no tak s těmhle zádama, s takovou skoliozou, to vy, aby vás to nebolelo, vy budete muset do smrti cvičit. Dvakrát. Je mi to líto. Jo, to je strašný. Tak to je jenom jako věc, na kterou jsem si vzpomněl, protože mimochodem, pokud by si se o to tělo staral, tak nepotřebuješ SUVčko. Ani v 90. Yes. Protože se staral, děláš všechno pro to, aby to tělo fungovalo, aby si mohl nasednout do normálního auta a abys nebyl prostě babička nějakého dítěte, která se bojí se sednout na zem, že už se nezvedne. Aby tě extrémně nebolelo prostě nasedání. To je strašné. A vysedání z auta. Jo, jako to je, ty bláho, ty, to je prostě katastrofální úplně. Když tohle je tvůj život, to musí být strašný. Jsem před asi 2 lety jsem slyšel ve zprávách o paní, která se utopila ve vodě, v nějakém potůčku a vody tam bylo po kolena. Když máš plnou pusu. No protože ona spadla do té vody, jo, a ona se prostě nevydrápala ven, prostě se to nepovedlo a tak tam umřela. Chápeš to, ten člověk z toho důvodu, že byl pohybově tak analfabetní, že
prostě se nedokázal vyškrábat jako z jako malého množství vody a překonat malou překážku, tak tam umřel kvůli tomu. To je prostě, a to se bavím o tom, že samozřejmě ta preventivní funkce je úplně jiná. Takhle, to jsme teď už úplně jsem odjel jsem do Karibiku na výletní lodi, omlouvám se, vracím se zpátky do obchodního centra a na parkoviště, kde stojí Mercedes GLS AMG a z něj někdo vystupuje. Z botiče dojel až do Karibiku. Na polystyrénu. Jako Honza. Jako Honza Micka. Já jsem SUVčka vůbec nechtěl zmiňovat. Bavil jsem se o skútrech a to, že jsou to vlastně pro mě docela kámoši, protože jako reálně redukují zácpu a jsou prostě je to bytý, rychlý, svižný, relativně s malou spotřebou a emisema, takže jako proč ne po městě, mně to přijde jako docela geniální dopravní prostředek pro jednotlivce. Ale oni nějak začali mít trend, obzvlášť po Praze, si sundávat vejfuky, respektive jejich jako koncovky, tlumiče, anebo si tam rvát nějaký jako velký vejfuky ze silnějších mašin a dělají hrozný bordel. Já jsem viděl skutra s Akrapovičem a říkal jsem si, vážně, yes. Jakože... A dělá to hrozný randál a vůbec nevím, proč to dělají. Jakože kam se podělit ty doby, kdy jsi se jakoby styděl, že jedeš na skuteru a nechtěl si, aby tě na tom někdo viděl. Vzal jsi se helmu a jiný oblečení pro jistotu. myslím, že o tomto tématu mluví Kazma. To byl ten jeho nepovedený vtip. Ty ponožky, nebudeme to. Tak, nebudeme to vytahovat vůbec. Vzpomněl jsem se na to. Jsou nebezpečný vody. Rozbouřený botič. Když i Mikýř to kritizuje, tak to už znamená, že to fakt je přes čáru. Yes. Takže proč to dělají? Bezpečnost, ne? No, já si myslím, že kvůli bezpečnosti, aby je slyšeli auta, ale jako je to ultra otravný a jakože... Trošku si bojím, že si z nich vemou příklad cyklisti za chvilku a budu jezdit s nějakýma řechtačkama prostě, nebo ne, nevím. Jakože opravdu kvůli jako bezpečnosti jsi ochotný dát šanc prostě... Popularitu? Jako takový množství decibelů, který otravuje životy desítkám, stovkům a tisícům lidí. A jsi slyšet prostě na dva bloky daleko. Jako. To je strašně zajímavá úvaha. Jako na jednu stranu, ty si tu otázku položil, tak jestli kvůli bezpečnosti jsi schopný a ochotný to udělat, tak na to se mi chci říct. No jestli. Jasně. Jako, víš, prostě, ať bochnou všichni. Takže jako v tomhle kontextu by se mi chtěl říct, tak počkej, takhle to pak je vlastně celkem obhajitelný, ne? Když to dělá kvůli tomu, aby neumřel na té silnici. No pokud by tím nikoho neprudil, tak jo. A on tím trošku prudí, veď? Ale já teda, hele, já jsem teda takových lidí potkal strašně málo. Hmm. Ale pravda je, že se v Praze pohybuju jako primárně pěškobusem, já teda raději pěškotramvají, ale jinak jo, a potkávám jich málo, no, jako hlučných skutražů, naopak vídám čím dál víc a to mi připadá na druhé straně spektra zase z pohledu té bezpečnosti jako naprosto příšerný a to jsou ty elektroskutry, že? Tak to je prostě, to je nebezpečný úplně pro všechny. Ten člověk je nebezpečný sám pro sebe. Ty koloběžky myslíš? Ne, jsou, nebo kdo? B-rider, ne, jsou elektro. A to je tichý prostě. Je to tichý. To je úplný peklo. To zabije tebe, protože jdeš a neslyšíš to. No, absolutně. Fakt, a vždycky, protože nám jezdí v ulici několik elektroaut a vím, jak je to pro mě nepříjemný, když to auto jede a prostě najednou tam je, víš. To je prostě, ono to má svoji funkci, ta hlučnost, ale bohatě mi stačí hlučnost jako běžného spalovacího motoru. Nepotřebuju úplně hlučnost jako mustangovou, jo. Takže vlastně by mi stačila i obyčejná hlučnost skútru. No jenom, že on ji nemá, ne? Když je elektrický. No a není to spíš na nás, abychom se jako tomuhle začali přizpůsobovat a koukali se prostě doleva doprava, i když jako neslyšíme auto, ale přestali se spolíhat na to, že to uslyšíme. Jakože stejně tak jsou tím pádem hrozně nebezpeční cyklisti, který prostě, a YouTube je to plný, že jo, kdy prostě cyklista nabere chodce, který přesně z těchto těch důvodů mu vstoupí přímo do vozovky. Mám dojem, jako bych někde slyšel sousloví space awareness, něco takovýho, teď se nejsem jistý, jo? Ale shodou okolností dneska jsem o tom přemýšlel, protože běhám s kočárkem po Praze. No.
A to běhám po chodníku, protože já v tu chvíli nejsem účastník silničního provozu ve smyslu, že bych jako povinně zákonně měl jít na silnici. A když tam nemusím zákonně, tak pro jistotu s tím dítětem v kočárku, prosím, poběžím opravdu po chodníku. Jo? A to se občas dostaneš do zajímavých situací, protože dneska jsem běžel z Karlína přes úplný centrum, to znamená i tou pasáží, kde jsou Karlovy lázně. Mm-hmm. Jo, takže opravdu okolo Karlova mostu šel jsem náplavku, mm-hmm. prostě podél Vltavy až na Výtoň. Jo, takže představ si přesně Karlín, podél Vltavy, okolo všech mostů až k železničnímu mostu na Výtoni. Tyjo, hele, lidi mají pocit, že jim jakoby chodník patří strašně často mm-hmm. a vůbec nekoukají, vůbec. Mm-hmm. A je to katastrofální. Jakmile tohle to jednou zažiješ, tak úplně bys to fackoval normálně na hromadu, jsi z toho mm-hmm. úplně frustrovaný. A takže vlastně nakonec s tebou souhlasím. Máš prostě jenom trošičku bejt obezřetnej, mm-hmm. máš trošičku si nemyslet, že jsi v počítačové hře, prostě mm-hmm. je to tvoje tělo, tvoje zdraví, máš si dávat bacha na to, aby do tebe nikdo nenajel, protože ano, i cyklisti se objevujou. A nebo takovýhle vyšinutý běžci se objevují, jako jsem já, prostě, který s tím velkým kočárem prostě tam jako se snaží proplejtat davama, že jo, u Karlova mostu. Tam teda samozřejmě já jsem jako obezřetný, ale jsou hrozný situace takový ty, kdy jako lidi vůbec nekoukají na tom chodníku. Mm-hmm. Uprostřed zaberou celý, to je strašný. Mm-hmm. Jakože víš, já na ně nechci nadávat, jsou nebezpeční sami sobě. O to jako mm-hmm. mi primárně, já to nějak zvládnu. Já si přesně říkám, jo, tak tady musím být já ohleduplnej. Já tady nemůžu být úplnej dement, který prostě tady do nich vráždí a přijíždím přes špičky. Mm-hmm. Ale oni jsou nebezpeční sami pro sebe tím, že dělají úplně nepředpokládaný a nepochopitelný pohyby často. Do všech směrů a jim to úplně jedno. Divný. Nerozumím tomu moc. Já tohle to doufám nemám. A učím to i dítě, ne? Že prostě víš, jdu po chodníku a říkám, koukej se, víš, otoč se, podívej se, jestli tam něco nejede, nejde. Běž vpravo ideálně. Přesně, jakože choď na správné straně chodníku, dodržuj základní pravidla, že jinak se tady zblázníme mm-hmm. v tom chaosu. Mm-hmm. Tak tohle lidi moc teda nedělají, se přiznám. Yeah. Nebo jako zatím jsem to vypozoroval, ty poslední roky, když běháš bez nějakého jako břemene, tak si toho tolik nevšimneš, že je potřeba korzovat mm-hmm. a tak jako kličkuješ, to si toho tolik nevšimneš. Ale s tím kočárem, který ti to dělá těžší celý a seš celý jako objemnější, mm-hmm. tak ten ti ukáže, zač je toho loket, yeah. když jde o chodce na chodníku. Mm-hmm. Ještě jenom k tomu hluku, jakože já když si představím jako město plný elektro nebo jiných jako tichých prostředků, tak jako by ti tam občas projela tramvaj, občas by si slyšel zadunět metro u Nuseláku, ale jinak by to, podle mě by to hrozně zpříjemnilo jako celkovej ta kvalita toho života, by tím úbytkem hluku šla hrozně nahoru a to si myslím, že na těch miskách vah jako bezpečnost skútristy, který prostě bez tak jede jako prase a proto je nebezpečný sám sobě. Proto je nebezpečný, tak mi to rozhodně bohatě vykoupí ta kvalita života zvyšující se tím snížením hluku a emisí. Tak teď už souhlasím na 100%, protože ta optika zvukovýho smogu, možná se tomu říká, ne? Existuje světelný smog, jestli se nepletu, jako ve městech, a ten zvukovej je taky hrozný. A zjistíš to v okamžiku, kdy máš sluchátka, který tak dobře jako neodhlučňujou a zároveň si třeba chceš pustit podcast, který není nahraný úplně nejvíc na hlas, což se nám párkrát stalo, tak ten, když chceš pustit a chceš jít, dám konkrétní příklad, z Albertova na Karlák pěšky, tak nemáš vůbec šanci si to poslechnout, protože i tam se ty zvuky tak nesou, jak je to obklopený budovama, tak to je, protože to jsem si zažil tu cestu jako mnohokrát pěšky a je to strašně nepříjemný, no. Vlastně ti je úplně neodpočineš si. Člověk si to moc neuvědomuje a moc si neodpočineš, nevím, takže máš velkou pravdu. Nevím, jestli si teď nezaznamenal Vladimíra a jeho umělecko... 518? Uh-huh. Uh-huh. Nevím, jaký experiment. On šel podél D1. Shit. Jako jestli to chtěl zažít z té druhé strany. A má k tomu několik hrozně zajímavých rozhovorů. Jakože celých těch 200, nebo? Jo, šel. Nakonec myslím, že říkal, že šel asi 280. Trek podél D1, jo. Tak to zní jako super plán na víkend. Yes. Myslím, že to šel asi 8 dní. A právě tam zmiňuje to, jak si neuvědomil, jak neuvěřitelně rušivej bude ten hluk z té dálnice, protože doufal v to, že tím, že má rád různý jako velmi hlasitý experimentální hudební projekty, takže mu to jako nebude vadit, ale tím, jak je ta dálnice velmi asymetrická v tom rozdělování toho hluku a to, že když je
chvilku klid, tak najednou zahouká sanitka, nebo prostě, jo, jakože na rozdíl třeba od zvuků moře a oceánu, který je taky hlučný, ale velmi symetrický a spíš tě uspává, tak tohle jako mělo úplně opačný efekt, takže první noc vůbec nespal. Jakože prostě on to, i spal vedle té jedničky, jo? Jo, spal pod mostem, nebo jako velmi, velmi vedle. A hrozně krásně to rozebral, já to nechci nějak misinterpretovat, ale velmi zajímavý počin. Mluvil tam právě i o vztahu k přírodě a jak se jako zvědomil nebo znovu připomněl ten vztah k té přírodě, jaký máme a jak jsme se vytvořili jako uměle dominantníma a velmi nerespektujeme to, co je tady kolem nás. I když zase mě teda dálnice připadá v tomhle směru jako jedno z nejlepších řešení, jako poslat velkokapacitně ty lidi, ten transit jako na jedno místo, kde moc nehrozí, že tam ty zvířata budou chodit, protože to obženeš plotem, že jo, a přijde mi to jako k těm zvířatům naopak jedna jako z nejlepších věc, určitě lepší než nějaký okresky, který rozříznou les na půl nebo něco podobného. Já to jsem kdysi viděl nějaký obrázek, který přesně říkal, jako ty se teď díváš na optiku, otravuje ti tady jelen nebo srnka tvojí jako super cestu tím lesem, ale musíš se podívat na to, že to je nová silnice, která vede skrz les, který tam byl předtím. Takže to není o tom, ty otravuješ jeho v jeho lese prostě svojí cestou. Je to tak. Tak to je vlastně zajímavý pohled na úhel. Je to tak. Perfekt, tak já bych to mohl větvit ještě několik hodin, ale čas běží. Obávám se, že ty úvody máme čím dál delší. A je čas přeskočit k tomu, proč tady dneska sedíme. Proč tady dneska sedíme, Adame? Bolí nás záda. Asi bychom se měli zacvičit potom. To bychom měli. Ať se nám dobře nastupuje do aut a tramvají. 84% veganů a vegetariánů dřív nebo později s tímhle stylem stravování skončí a vrátí se k masu. To je pro mě překvapivě vysoké číslo. A my se dneska budeme bavit o tom, proč se to děje, kdo to dělá. A zmíníme se nějaký konkrétní případy lidí, kteří se od toho veganství odvrátili. A přestože dneska nemáme úplně reálný komentáře z nějakých diskuzí nebo z podčlánků, protože se relativně špatně dohledávali v téhle naší analogii dnešní, tak asi si dovedeme představit ten typický komentář pod nějakým článkem typu stejně prostě 8 z 10 lidí zjistí, že ta dieta je k ničemu nebo jim zničí zdraví a k tomu masu se vrátí. Takže prostě veganství je extremismus, který je neudržitelný a nedělejte to. Tak něco v tom smyslu určitě se na internetu objevuje a i já jsem se s tím párkrát setkal s takovýmhle podobným argumentem, jakože nedělej to, možná teď po 2 letech seš OK, ale počkej za 10, počkej až budeš chtít mít děti, počkej až dosaď si cokoliv chceš. Souhlas, to se objevuje často, no. Proto jsme to vymysleli, jo, to téma, proto jsme si říkali, že se o tom pobavíme, protože jednak za dobu, co se s Adamem známe a co se oba dva stravujeme, říkejme tomu dominantně rostlině, tak za tu dobu celá řada, i mimo jiné jako celebrit, kteří byli historicky třeba oslavováni za to, že jsou na plant-based diet, že jsou na rostlinném jídelníčku, tak se odvrátili od této filozofie stravovací a od těchto stravovacích návyků. Udělali nám tím trochu medvědí službu. Trochu jo. Já mimo jiný kvůli tomu říkám, dejme si vždycky pozor, když chceme používat celebrity z Hollywoodu jako vzory a když říkám, já to vždycky říkám, tak bych měl spíš říct, byl jsem na to jednou upozorněn na jednom veganském školení, kdy za mnou po prezentaci přišel šéf obchodního týmu a říká, hele, tyhle ty kokainové celebritky, který jste nám tam ukazoval na tom slajdu, mezi kterýma mimochodem tehdy byla Miley Cyrus,
tak to tady na ty moje obchoďáky moc nefunguje. Jo, oni jako si uvědomují, co to je za dementy zvrácený. A to, že jako budeme říkat, i tihleti jsou jako vegany, tak to jako moc dobře nefunguje. Tak pro mě to byl tehdy nějaký takový jako wake up call, ale říkal jsem si, aha, vlastně to je zajímavý pohled a buďme s tím minimálně obezřetní. Jo? Buďme obezřetní s tím, když budeme říkat Billie Eilish, fantastický vzor pro miliardy, si skoro vlastně dneska možná můžeme troufnout říct, pro miliardy mladých, která říká, že to je jediný rozumný způsob života ve svých, já nevím, kolik je, 17, 18 holce, něco takového, že jo, prostě top celebrita hudební, znáš určitě, tak já říkám, jenom buďme velmi obezřetní, protože to nemusí trvat dlouho a ona bude říkat, že jediný možný způsob života je ten, kdy jíš játra a ledviny prostě zvířat, protože příroda umí připravit jako jedině ten koktejl, jako fantastický prostě a bude to prospívat vašemu zdraví. Takže buďme opatrní. A mimochodem já nevím, jestli, protože jsme se o tom tady nikdy nebavili, jestli bychom si i neměli trošičku srovnat jako terminologie a dojmy, protože my často zaměňujeme ty věci, bavíme se o tom tak vlastně, jak je nám to jako přirozený, nebojíme se tady, protože to je naše platforma, nikoho tady nereprezentujeme, takže se jako nebojíme říkat u věcí slovo vegan a veganství, je nám to celkem jako jedno vlastně. Ale řada lidí, konkrétně třeba ve veganských skupinách, kde vnímám často atmosféru, řekněme, spíše nepřátelskou, se občas stane. Skoro až někdy toxickou. Tak bychom se mohli dozvědět, že i my dva jsme hovno vegani. Jo, že si tady, co my si tady v podcastu říkáme vegany, co my se tak nazýváme, proč my tady mluvíme o veganství, my přece mluvíme o rostlinném jídle a o rostlinných věcech, protože přece veganství je něco jiného. A dochází často k jakémusi jako poměřování a dochází často k tomu, že ta komunita potom sama pro sebe vytváří bariéru vstupu takovou, že prakticky se do toho labelu nedá dostat, že jo? Jo? To znamená, jako, jak pak bych si tak mohl říkat, když jeden z argumentů na konci dne může být, ty používáš mobilní telefon, tak to je totálně neveganský. Díky moc. Takže bariéra vstupu je, vítáme všechny, kdo nepoužívají mobilní telefon a jsou amišové, nevím, prostě domysli si. Tak to já vnímám třeba jako hrozně problematický. A jsem s tím hluboce nestotožněnej, s tímhle. A je to pro mě jako každodenní boj ve veganských skupinách, musím říct. Když už se tam jako dostanu, něco tam vidím, tak je to pro mě hrozně nepříjemný. Hrozně nepříjemný prostředí v tomhletom od některých jako lidí, kdy dochází přesně k tomu, tohle ale není veganský. Takže je to rostlinný. Aha, dobře, takže teď už se rozumíme. To znamená, rostlinný jídelníček, v pořádku, takže asi i ty lidi, o kterých tady možná budeme mluvit, některý konkrétní, tak byli, řekněme, na rostlinném jídelníčku, možná oni si říkali vegany v tu chvíli, já říkám, že to je dobře, že když seš na rostlinném jídelníčku, pro boha, říkej si tak, normalizuj to slovo klidně, super. A tak, je to velmi komplikovaný tohleto téma. Stopra. A terminologicky je to náročné. Jak to vnímáš? No, je to tak, i veganství, přestože se to zdá jako relativně jednoznačný pojem, tak je škála. Prostě není to binární a nejde jenom o jídlo, ale můžeš do toho zahrnout úplně cokoliv od oblečení přes kosmetiku, přesně technologie, cestování a bohužel je to, nebo bohu dík, možná je to jako úplně všechno taková škála, že není jednoduchý, možná ani možný to nějakým způsobem jednoznačně definovat. Ale pro mě je to prostě nějakým způsobem jako eliminace nebo maximální omezení podílení se na využívání zvířat při tvým běžném životě. Ať už je to v jídle, kupování oblečení, kosmetiky, čemukoliv. Když jsme mluvili o té toxicitě, já jsem teď nedávno viděl komentář, který mě opravdu, jsem nevěřil skoro, že se tam objevilo, někdo sdílel pochvalu na, teď nevím, jestli to byly Emirates nebo na nějaký aerolinky, že měli super veganský meníčko a někdo, ten komentář byl, gratuluji vám k této uhlíkové stopě. Tečka. Ty jsi letěl. Ty jsi letěl, jako byl letadlem, tak to je totálně neveganský. Yes. Takže i takové věci se můžou objevovat. Takže jenom, když tady mluvíme o lidech a říkáme, že jako někdy říkali, že jsou vegani, tak
celá řada veganů by řekla, to vůbec nebyli nikdy žádní vegani, ty vždycky byli jenom plant-based. Já říkám, ok, tak každý tohle máme nastavený trošičku jinak. Já nemám problém vlastně to slovo jako používat promiskuitnějc, než tak, že bych jako hlídal to, jestli náhodou nepoužívají třeba netestovanou kosmetiku, nebo pardon, testovanou kosmetiku. Zase je to prostě o tom jazyce, a.k.a. zjednodušujeme si pojmosloví a chceme, aby ten druhej co nejrychleji rozuměl tomu, co mu chceme říct, a tam ten pojem veganství prostě poslouží, myslím si, velmi jednoduše. A znova i tady moje osobní zkušenost, kdy já jsem narazil v jednom pořadu, o kterém tady v budoucnu budeme mluvit, tak jsem to strašně chtěl obejít, až jsem vlastně ze sebe v jedné té scéně udělal debila trošku. Veganskýho. Veganskýho debila. Protože jsem prostě, víš, jako někdo mi říká, aha, takže to, co ty tady celý popisuješ, tak to znamená, že jsi vegan. Já říkám, no to jakoby není tak jednoduchý, no a prostě jsem ze sebe udělal úplně jantara tam. Ale o tom v budoucnu, jenom jsem teď jsem se na to vzpomněl a je to přesně tak strašně hrozně moc intenzivně to chceš obejít, protože, no a nakonec vlastně výsledek je, jo, tak jsi jakoby idiot, tak se k tomu přiznej, ne? Nebo co to děláš teď tady? Tak, ale to až v budoucnu. No. Tak ono prostě už o tom bychom mohli udělat 3hodinový díl, počínaje avokádem a jinýma neekologickýma plodinama. Přesně tak. Přes, já nevím, vztah k včelám a potenciální konzumaci, nekonzumaci medu. Včel. A včel. Ano. A další libůstky. Tam ale zabršovat nechceme. Ne, vůbec ne. Ale dáváme si to jako mentální poznámku, že možná v budoucnu se tomu budeme věnovat chvilku. Protože jako povídání je to zajímavý určitě. Stopro. A tříbení myšlenek zajímavý. Stopro. Dáme si nějakou filozofickou 6-hodinovou debatu. To se taky bojím. Těchto zruším. To bude den, kdy zrušíme večerní trénink. Abych nespěchal jakoby do práce. To bude den, kdy nám dojde místo na disku. Ano, to musíme hlídat. Yes. Ok, skvělý. Libor, proč si myslíš, že lidé, ať už známí nebo neznámí, s tím veganstvím skončí? Co je pro ně ten zlom? Tlak okolí a diskomfort, si myslím. A vnímám to i u sebe. Protože ne ve smyslu opouštěl bych ty myšlenky, ale řeknu, že jsem k sobě schovývavější v některých situacích, protože prostě si řeknu, to, co teď dělám, tak nedělá velkou změnu. A je to pro mě takový diskomfort, že by vlastně mě to klidně mohlo v budoucnu už tak otravovat, že tudy radši nepůjdu. Takže řeknu úplně konkrétní příklad. Když prostě jsme byli letos v zimě v Jizerkách, měli jsme strašný hlad, brečící dítě v autě a chtěli jsme prostě někde si dát jako jídlo. A jezdili jsme po nějaký tam jako místním městečku, a už třetí restaurace měla zavřeno, protože to byl všední den, myslím, a prostě neměli přes oběd otevřeno. Bylo to úplně katastrofální situace. A tak jsme někde prostě jsme jako zastavili a já říkám, někde jsem slyšel, myslím, že to bylo v knížce Jak vytvořit veganský svět, někdo říkal, že je vegetarián, když cestuje. A mě se, jakože vegan běžně a vegetarián, když cestuje. A mně se to vlastně v tu chvíli, jsem si říkal, s tím se nějak nestotožňuju, to je takový divný, ne? A tady úplně jsme šli do té hospody a říkám, fuck it, jsem vegetarián, když cestuju. Jsem prostě v Jizerkách, jsem v hospodě, do který už nikdy v životě nepřijdu. Jsem v místě, kde když budu uměle vytvářet poptávku, tak tím jenom naseru restauratéra, protože on, když tady koupí veganskou ramu a začne dělat, nevím, veganský knedlíky, domysli si prostě. Jo, budu uměle vytvářet poptávku, která tam nakonec v tom regionu ruku na srdce není. Nakoupí, už nikdo se to nebude objednávat. Nakoupí krabici Beyondu. Přesně tak, nakoupí krabici Beyondu, nakoupí Oatly prostě, dá do toho miliardu a pak to vyhodí, tak si řekne, tak to je fakt trend, teda tohleto. Hrozně moc to lidi tady chtějí. Takže to samozřejmě je jenom jako mimochodem racionalizace toho mýho rozhodnutí, jo. Uvědomuji si to, ale je to pravda a v tu chvíli jsem si řekl, fuck it, dám si prostě meruňkový knedlík. Víš? Co se stane? Jakoby nestane se, upřímně se nestane nic. Jako, tak jako u toho, když se chceš, a teď už zase budu mluvit jako ten výživový poradce a ten trenér, důležitý je prostě to, co děláš celý rok, že jo? Těch 51 dnů. A ne to, co děláš přes svátky. Jo? Ten jeden týden sváteční o Vánocích, jako, tam si můžeš dát vlastně úplně, co chceš. A úplně v pohodě to zvládneš vykompenzovat. Problém je, když jíš 51 týdnů na hovno,
a pak 52. týden jíš na hovno na druhou. Mm-hmm. Tak to je tragédie, že samozřejmě. Protože to si odneseš ty kila, který už nikdy nezhubneš a za 10 let máš 20 kilo plus a nevíš, jak se to stalo. Je to plíživý. Tak tohle je za mě vlastně úplně stejný. Jo. Mm-hmm. Pokud 364 dnů v roce jím vegansky, tak když si pak v Jizerkách jednou dám jako vegetariánský knedlík, protože se nebudu s nima řešit to, že to těsto není veganský, tak se za mě nic nestane. Celá řada lidí mě pochopitelně bude jako pranířovat, ale v tomhle tom tak nějak se učím být k sobě schovývavější a nedělat si ten život v mých očích jako v tu chvíli zbytečně nepříjemnější. Uh-huh. Jasně, že když si budu připouštět a budu dumat nad tím, z čeho to je, tak pochopitelně mi z toho jako nebude dobře, ale život is life. Přijeli si pro tebe. Přijeli si, veganská policie? Uh-huh. Ne. To, oni netrefili do hospodu. Jízerky nepokrajovali teda. Oni objížděli všechny ty ostatní lokály a tady yes. My už jsme pak odešli. Tak proto byly zavřený ty lokály. To zavřela veganská policie. Yes. Máš pravdu, byla tam razie. Tak ještě, že si. Vy nemáte nic na meníčku? Zavíráme. Vidím krysu v kuchyni. Yes. Takže to je teď moje jako zkušenost. No. Hmm. Takže jsi to zvládl časem po několika letech takhle jako pragmaticky začít obhajovat skrz jako nějaký reálný dopad? Je to to, co teď řešíš? Jo, vlastně? Jo. Je to to mentální cvičení v tvý hlavě? Přesně tak, že se na to snažím dívat jako pragmatičtěji, protože já se rád nazývám pragmatickým veganem. Mm-hmm. A když jsme se teda bavili o tom, jestli mi vadí nebo nevadí, když se můj burger peče vedle masa, tak já říkám nevadí, protože nezvedám poptávku. Yes. Jo? Tak tady tím ano, já pochopitelně zvedám poptávku, takže tohle to mi koliduje, tohle nefunguje. Mm-hmm. Ale pro mě je i důležitý jako mentální zdraví. A když budu mentálně nezdravý kvůli tomu, že přijdu do hospody a zase si dám jenom hranolky, anebo nedej bože, se budu bát i toho, že si nedám hranolky, protože je velmi pravděpodobně v tom samém oleji ten samý den pekli nebo smažili a fritovali řízek, tak si je taky nedám. Takže vlastně už ani záchrana v podobě hranolek jako v každý hospodě na světě, prostě veganská, tak už ani ale nefunguje. Tak co máš vlastně dělat? Takže a zrovna jsou v životě situace, kdy prostě nemůžeš být připravený. Mimochodem, to je za mě výhoda veganství, jo? Že ti učí být víc připravený a být připravený je dobrý, jako u jídla vždycky. Ale pravda je prostě taková, že změna, kterou děláš v tu chvíli, je tak malá. A ty přípravy jdou prostě zvládnout jenom do určitý míry, respektive ty seš, nebo člověk obecně je ochotný prostě ty přípravy dělat jenom do určitý míry. Jasně. Protože je potřeba si přiznat, že kdyby si chtěl být dostatečně sebekritický, tak si řekneš, měl jsem prostě nám připravit svačinu, abych se nedostal do týdle jako... Ježišmarja, tohle přesně, tam vůbec nedochází k tomu, že bych si říkal, to nešlo. Samozřejmě to šlo, šlo to milionkrát. Šlo to úplně jednoduše. O trošičku líp plánovat, o centimetr ale, víš, jakože to jsou fakt věci, kdy pak prostě jenom si říkáš, a já musím říct, že mě to hodně tohle to mě hodně změnilo jako dítě, protože se prostě občas dostaneš do situací, které jsou hůř vyspytatelný a je to a hůř předvídatelný a teď a zase a je to jenom vlastně jako výmluva, jo, je prostě plánování je náročnější, všechno je tak trošku náročnější a kvůli tomu pak si prostě jsem ochotnej vlastně říct, hele, já prostě už ne. Když už se to jednou za čas posere, tak prostě ten mindset máš takhle přeplej prostě relativně do příjemna. Jo, a mě k tomu vlastně inspiroval i kdysi kamarád, který jede bezobalový téma a on mi vlastně tehdy říká, proč, když je to jedno, ne, tak si dej prostě v klidu pizzu se sýrem, ne. Když jsme tady, jako proč tady budeš vymýšlet salát s mandlema, ty vole, prostě, když na to vůbec nemáš chuť, tak si prostě dej, přece ta jedna pizza nic nemění. Já říkám, no vůbec, že jo, prostě neexistuje. A on taky, když mu někde dali něco, co rozhodně nebylo v souladu s tou bezobalovou filozofií, tak prostě zase, jak on říká, ale jako... To není zdraví se z toho zbláznit, protože to moje duševní zdraví je jako docela důležitý. Mm-hmm. A já když z toho budu cvokatět, tak to pak nebudu dělat, ne? Takže to je možná přesně jako to, co jsem si z té debaty tehdy odnes, víš? Mm-hmm. Že ta ultimátnost a to dotahování do 100%, když mimochodem jsme si řekli, že to je škála a těch 100% stejně neexistuje. A pro řadu lidí, i když budu dělat všechno na světě, tak na konci mi řeknou, no ale tohle, co děláš, tak stejně není veganský, takže se nepočítáš. Yes. Tak to je pro mě třeba, víš, jako velký probuzení, si říkám, aha, no jo, vlastně, tak ale já to nedělám pro ně, dělám to pro zvířata ve skutečnosti a
proto když jednou za čas udělám něco, že to není ve 100% souladu s mým přesvědčením, tak je to v pořádku, protože to je v rámci zachování duševního zdraví a je to udržitelnější díky tomu. Mm-hmm. Jo, souhlasím. Tak ono je potřeba si přiznat, že tím veganstvím nějakým způsobem přichází jako velký omezení tvýho komfortu. Stává se z tebe asketik a na tobě je vlastně jenom si zvolit tu hloubku té askeze, do jaký seš ochotnej vstoupit. Hmm. Třeba když jedem s Kačkou na dovolenou, tak já jsem úplně OK s tím jako zůstat fully vegan, jakože zvládáme si to plánovat. A třeba Kačka jediný safe space, kde si dá v klidu ty hranolky, které jsme před chvilkou zmínili, tak jsou kebaby, falafel bistra, protože tam mají maso na tom, jo, okay, na tom točícím, na té točící věci. Jasně. A jediný, co smaží ve friťáku, je ten falafel, který si tam je dvakrát za den někdo objedná. Omylem. Omylem. Jo, takže tam je to vlastně pro, jako v hospodě, kde ví, že je velká šance, že v tom samém friťáku smaží ty řízky, tak tam si ty hranolky třeba nedá. Já s tím třeba na dovolený takový problém nemám. Nebo se na dovolený, když vím, že to je jediná hospoda v okolí, vlastně mám strach z toho se zeptat tý obsluhy, jestli ta pasta je opravdu bezvaječná, nebo jestli to těsto na pizzu je opravdu bez vajíčka. Protože vlastně bojím, že bych se jinak nedajet. A zase je to o tom, že jsme neplánovali, ale my zároveň jsme se chtěli stavit jako někde na jídle, protože jsme fucking nadovolený v Itálii a chci si dát tu pizzu bez sýru, ale nebo dobrý alio olio bez parmezánu. Ale no, ta míra plánování by musela být už asi velmi příkladná na to, abychom se do těchto situací jednou za čas nedostali. Ono mimo jiný, proto je tak dobře funkční často veganství třeba u lidí s mentální anorexí. Nebo s ortorexí, že jo? Jo? Že prostě to ti funguje samozřejmě strašně dobře, protože máš spoustu jako omluv pro to, proč si někde něco nedáváš, nebo někde něco nejíš. Takže to může fungovat, no. Tím teď nerážím na Kačku, jo? To jsem si jenom vzpomněl samozřejmě na něco úplně jiného pracovního. A jsme zpátky u toho duševního zdraví, prostě dělejte to jenom do takové míry, do který víte, že s tím zůstanete OK. Protože jeden z velkých důvodů, proč lidi přestávají s veganstvím, jsou pak nějaký mentální nepohody a sklony k depresím a tak. Tam je asi pak velká otázka jako slepice nebo vejce, ale rozhodně si myslím, že to, že jsi v každodenním stresu z toho veganství a že přesně řešíš jako tuhle každou maličkost a koukáš na ty trpící videa a tak to tomu úplně nepomáhá a je důležitý zůstat v pohodě a bojovat jenom s takovým zlem, na který sám stačíš, jak říkal Vašek. A tohle k tomu podle mě patří to, že si v nějaký chvíli uvědomíš, že nemůžeš být nikdy úplně 100% veganem a že jim budeš jenom do takové míry, jak zvládneš být asketický, jak nezvládneš být línej, jak zvládneš dobře plánovat a jak si s tím prostě sám vnitřně v pohodě. Podepisuji ve všech bodech. Samozřejmě zároveň je fajn si to tím jako neobhajovat a zvědomovat si to, že vždycky můžeš udělat o ten krůček navíc, když se ti bude chtít. Jakože vymlouvat se na to, skončil jsem s veganstvím, protože mý přátelé chodili příliš často do hospod na drinky, kde nebyly veganské možnosti a asi není úplně relevantní argument, ale věřím, že se dalo pochopit, jak jsem to myslel. Já doufám, že jo, no, protože přesně tohle byla hezká úvodní scéna v Big Bang Theory, kdy Penny, když se seznamovala se svými sousedy, tak říká, jsem vegetariánka, občas si dám steak, miluju steak. Tak to je vlastně tak trošku to, kdy se zase často v té veganské komunitě jak
znevažuje flexitariánství, že jo? Mm-hmm. Tak víte, jako každý, kdo si jednou za měsíc nedá maso, tak si říká flexitarián, tak to je fakt super. No jasně, ale tak možná to je o jako jedno ušetřené jídlo nebo o jeden ušetřený den navíc, tak to je furt dobrý, jo? A pokud se chceš takhle labelovat, tak to dělej, pro boha. Všichni si říkejte flexitariáni. Až bude 98% populace říkat, že jsou flexitariáni, protože mají Meatless Mondays, tak super, ne? Jakože to je prostě dobrý. Ale zároveň přesně je to těžký, protože můžeš pak sklouzávat do toho, kdy se pak přestáváš snažit, protože říkáš, no ale duševní zdraví a pak vlastně to zneužíváš jako umluvenku. Takže uměl bych si to strašně dobře představit. Víš, že si řeknu, jsem vegetarián na dovolené a jinak jsem vegan, proto jezdím hodně na dovolenou. Víš, jako takový to. A dovolená je vlastně všechno, kdy nejsem na Praze 4, ale dneska jsem byl v Karlíně a tak tam jsem si dal steak. Prostě protože, nebo smažák, protože ho mám rád a v Karlíně mají dobrý. A to už je dovolená. Tak to je jako samozřejmě věc, která by se jako mohla dít. A na druhou stranu, ale jako kdo jsme, abychom soudili ten konkrétní case. To už je pak prostě na svědomí, každýho z nás. Je to tak. Já jsem chtěl ještě k tomu něco říct, ale nespomenu si na to klasicky. Ztratil jsem nič. Pojďme na ty lidi. Uh-huh. Jestli třeba jí najdeš tu nit a klidně to tam vsuneme, to vůbec nevadí. Konkrétní lidé. Když mimochodem budete googlit lidi, kteří přestali být vegany z řad celebrit, tak jich najdete celou řadu. Jo? Není jich málo. My jsme si vybrali konkrétní, který se mnou hodně rezonovali, protože se staly v posledních letech a já jsem je významně zaznamenal a prolítli médiama a byli nějakou formou jako zneužívaný a zároveň to byly vlastně mojí optikou celkem zábavní argumentace. Na tu první argumentaci se podíváme teď jako první a tou ženou, která přestala být vegankou, k čemuž se doznala v podcastu Joea Rogana, což mimochodem vypadá to, že to je místo, kam se lidi chodí zpovídat z toho, že už nejsou vegany, protože Joe Rogan je jako vyhlášený lovec, on velmi rád loví a ty veganské debaty tam jsou vždycky zajímavý, byl tam i Lightning Wilkes po tom, co vyšly Game Changers, tak on tam obhajoval 4 hodiny veganství, když tam měl rozpravu argumentační s člověkem, který si vlastně jako dobíral Game Changers, že tam překrucovali fakta, tak on tam úplně všechna ta fakta rozvracel zpátky, takže je to takový to ludvikovský, ale už je dávno vyvrácený, že to bylo vyvrácený. Mm-hmm. Tak to se tam dělo a bylo to vlastně moc hezký a Joe Rogan tam byl jako podpůrnej Wilkesovi, takže to bylo dobrý, ale jinak u Joea se často lidi spovídají z toho, no já už vlastně nejsem dávno a to je první, kde se to svět dozví, což je jako zajímavý, takže vždycky jako je potřeba mít strach, když tam přichází nějaký vegan, že řekne, no já si to sice jako vyjedu, takže hlavně ať nechodí prosím vás Billie Eilish k Joe Roganovi do podcastu, protože Miley Cyrus se tam otevřela a řekla následující. I've been vegan for a very long time and I've had to introduce fish and omegas into my life. My brain wasn't functioning properly. And I think that I was at one point pretty malnutrition. Fantazie. Pro anglicky nehovořící v zásadě se dá říct, že ona tam zmiňovala, že po tom, co byla hodně let veganka, tak musela zařadit ryby a omega trojky. Řekla, že její mozek nefungoval dobře a řekla, že byla zřejmě docela malnutrished, takže jako špatně živená, jo, podvyživená vlastně bychom mohli říct asi. Mm-hmm. Tak to jsou věci, které ona tam zmínila. Samozřejmě, jako můžeme si říct, jak asi na tom jako dívka, která dospívala už jako celebrita, jak na tom asi byla s drogama. Jakože to byla první věc, která mě napadla, když někdo říká my brain wasn't functioning well, tak jakby kolik drog asi spotřeboval člověk jako Miley Cyrus, prostě, která od prostě dětství byla celebrita, tak ty bláho. Jo, jakože to je samozřejmě úplně svádět něco na nutrici, když velmi pravděpodobně jsem absolvoval jako velký drogový tripy, Tak to je, to mi připadá strašně zajímavý. Jo? Tak to je první věc, která mě tam hrozně rezonovala. Co to udělalo s tebou, tohle, když to slyšel? Já k tomu mám dvě věci. A jenom ještě dodám k té tvý poznámce, že ano, souhlas, přesně tak. A zároveň, že ty drogy možná jako není to nejhorší, jako co se jí dělo v životě, ale že je to jako celkově ten životní styl jako takovej, jakože my se v dnešní době bavíme o tom, jak je důležitý spánek a
nějaký cirkadiální rytmy a takové věci. To je věc, kterou rozhodně ona nedodržovala dobře a v tom věku, kdy se ještě vyvíjela a dospívala, jako se vůbec nedivím, že jí to rozbíjelo, nehledě na ten mentální tlak prostě jako mladý celebrity, který musela podstupovat. A hrozně mě mrzí, že pak jako skrz tu demagogii se očerní to veganství, když je jasný, že to jako její životní styl nemohl vést k ničemu dobrýmu a říct potom, dala jsem si jedno vajíčko a najednou prostě jsem byla zase happy, teď přeháním samozřejmě, je šílený úplně. My jsme tady neměli, já mám pocit, že v jedné části, protože samozřejmě Joe Rogan má ty podcasty často čtyřhodinový, jo? Mm-hmm. A já mám pocit, že jedna z věcí, kterou ona tam říkala, byla, jakmile jsem si dala rybu, tak jsem úplně cítila, jak ten mozek se vrací do správné funkce. Že ty lidi pak opravdu popisují vlastně jakoby zázračnou, úplně připisují zázrační atributy živočišným produktům. Když si dají poprvé znova maso, tak úplně jsem cítila, jak se mi znovu zahřívají tváře a vrací se mi barva do obličeje a tak. Přesně, byl jsem 6 let zelený a teď najednou konečně začínám být zase růžovej. to se děje. Já se tady tomu vůbec pozor, jo? Zase. Já znova říkám, protože my jsme depolarizační platforma, já se tomu vůbec neposmívám a mimochodem nechci zneužívat nějakou premisu, že drogovala Miley Cyrus. Myslím, že to je velmi pravděpodobný, protože myslím si, že úplně vlastně kdo by nedrogoval, jo? Já bych s touhle kariérou drogoval 100%, já bych byl určitě už 4x mrtvej. Prostě. Jakože kombo nějakých povzbuzováků a naopak pak... Myslím, že nemůžeš jít turné po celém světě jako někdo, koho milujou zase miliardy lidí zřejmě a máš peníze, který víš, že ještě 6 generací tvých dětí nemůže utratit a to je ti 14. Tak jako, dobrý den, myslím, že se musí všichni zbláznit. Já vlastně obdivuju, že ještě mluví ten člověk. Takže obří respekt a i kdyby nedrogovala, tak už jenom ten životní styl a to, jak člověk musí semlít, to, že seš takováhle globální celebrita, musí být brutální. Ale ona tam přesně říká, musela jsem zařadit ryby a nějaký omega trojky. To znamená, ona nám tam říká, když to teď jenom rozeberu, to, co jí tam jako úplně neštimovalo na veganství, tak bylo to, že nesuplementovala něco, co my jsme v díle 3, tuším, doporučovali suplementovat jednoznačně a to jsou omega trojky z mikrořas. Takže velmi pravděpodobně, pokud by udělala tenhle ten úplně nejzákladnější krok a suplementovala omega trojky, tak tenhle argument z její strany už by byl úplně lichej a byl by zbytečný a tudíž bez problému. A pak říká, že byla podvyživená, tak tam už jako těžko zase s tímhle životním stylem. Myslím si, že ty lidi by měli rozhodně jako mít krabičkovou dietu a nechávat si vařit, což se velmi pravděpodobně děje samozřejmě, ale je strašně jednoduchý, když máš takovýhle výdej, seš někdo s takovýmhle nasazením životním, tak je hrozně jednoduchý být podvyživený, ale za to nemůže veganství. Za to může to, že seš podvyživený kvůli tomu brutálnímu nasazení a brutálnímu životnímu stylu. Ta škoda se jmenuje Proč pro Boha živýho, to vlastně na jako svádějí právě na veganství. To je to, co mě na tom strašně mrzí, jo? Protože je to snadno rozbitelný vlastně hrozně, ale vlastně pro ně je to jednoduchý. Jo? Jakože našel jsem nepřítele, mám to identifikovaný a pojmenovaný, dávám ryby a je mi dobře, můj mozek začíná fungovat konečně. Jo? Okay. A ono tě to osvobodí i mentálně to, co jsme před chvilkou zmiňovali, že musíš vlastně přemýšlet nad každým chodem, mídlem. Jo. Kam se jdeš najíst, plánovat a tak, tak jakmile tohle nemusíš dělat, tak věřím, že to může přepnout lidi do mnohem komfortnější prostě zóny, protože prostě najednou nemusíš. On jako opravdu, řekněme si, přiznejme si, že to není úplně jednoduchý jako minimálně první roky tím veganem být, protože ti to opravdu zaměstnává nějakým způsobem kapacitu tvýho mozku a spíš jako do stresu, než do radosti. Ta úleva tam musí být 100%. A pak i to, jak vlastně ti ty lidi jako říkají, já už bych se k tomu nemohl vrátit, já teď cítím, jak to tělo funguje dobře, tak hele, kolik z toho je placebo? Jo? Že najednou funguješ tak strašně dobře. Protože mimochodem, prostě vlastně už toho nemusíš tolik řešit. Jo. Máš prostě o jednu starost míň, v pohodě. Dožungloval si jeden míček, ten si zahodil, zaparkoval, a máš méně starostí, tak to přece pro spoustu lidí, kteří mají hodně starostí, může být něco, díky čemu jim začne fungovat úplně všechno mnohem líp, ne? Líp spějí, líp fungujou, mají lepší sportovní výkony. Takže ono to vlastně pak k tomu opravdu vede, ale tak. Zase není důvod to... Důvod může být jinde. Tak. Co já beru naopak jako velmi pozitivně je, že se ti lidé často nevrací úplně k tomu původnímu jídelníčku, ale že díky tomu veganství
projdou nějakou jako uvědomělou transformací a stávají se z nich potom spíš jako reduktariáni, flexitariáni, že jako určitě snížejí tu konzumaci živočišných produktů a tu rybu nebo to vajíčko si dají spíš výjimečně, přesně aby jako byli safe a aby byli vnitřně v klidu s tím, že do sebe ty nutrienty dostávají. Což je za mě hrozně fajn. A kdyby si nějakou krátkou epizodkou veganství prošel každý a otevřelo mu to jako kulinářský obzory a věděl, co jíst, aby nemusel jíst 4x denně maso a uvědomil si, že je díky tomu možná lehčí a zažívá víc chutí a poznává světovou gastronomii a teda, tak by to bylo super prospěšný. Jo, takže souhlas. By to bylo skvělý ve skutečnosti. Já jsem si vytáhnul jednu konkrétní paní, která to vůbec neudělala tak, jak ty popisuješ, a mě na ní odkázala kdysi na začátku spolupráce jedna klientka, která měla sama pochybnosti o svém veganství z důvodu zdravotních. Jo? Mm-hmm. Začala se toho tématu jako obávat a to, co jí úplně rozštíplo, tak bylo, když našla podcast holčiny, která kdysi vystupovala na Instagramu pod jménem Miss Fit Vegan a prodávala veganský výživový plány a tak dále, jo? Mm-hmm. Takže prostě Instagram influencer a pak se objevila v Carnivore podcastu, kde přesně popisovala, kdy mimochodem ona říkala, ta klientka mi to poslala a říkala, tyjo, máš na to nějaký názor? Tak jsem si to poslech velmi jako důsledně a teď jsem čekal, jak tam budou padat ty základní chyby, ne? Víš, mm-hmm. B12 podceněná, omegy podceněný a tak dále, vůbec nebude vědět nic o suplementaci. Mm-hmm. A potom v tom podcastu, Carnivorim podcastu, říká, no jsem prostě certifikovaný jako nutriční expert vlastně, takže jako rozhodně nebyl problém suplementaci, suplementovala jsem tolik a tolik toho. Jsem říkal, aha, ok, tyjo, ona mi docela bere trumfy z rukou, to je nebezpečný člověk, ne, hrozně. To vypadá jako, kdyby to bylo relevantní, to, co říká, a ona zní celkem ducha přítomně. No žádný brain fog. A pak na konci, potom, co tohleto jako vlastně odvypráví, tak říká, no a pak jsem si jednou dala vejce a nemohla jsem přestat jíst. A jedla jsem je tak dlouho, prostě než vlastně mi bylo úplně strašně. A úplně jsem cítila, jak se to tělo jako opravuje. Mm-hmm. Jo? Protože přesně narazila na nějaký zdravotní issues, který byly něčím způsobený. A pak vlastně všechno to opravila jako jedna konzumace něčeho. A pak vlastně zjistila, že jí vyhovuje maximálně úplně opačný spektrum toho, co jela předtím. Takže ona říká, roky mi bylo skvěle na veganství. A pak vlastně říká, a teď je mi úplně bombasticky na carnivore diet. Mm-hmm. Já říkám, to je red flag, přátelé. Mm-hmm. Tohle to je red flag. Tohle není v pohodě prostě. Když cítíš potřebu jít ode zdi ke zdi, tak dost možná s tebou není něco v pořádku. Mm-hmm. Možná to máš řešit mimochodem někde úplně jinde, než u nutričních expertů a v suplementaci, protože tohle prostě za mě jako smrdí. Já rozumím tomu, že přesně, už tě to nebaví, anebo vlastně zjistíš, že hodně věcí je relativních, zjistíš, že je to škála, že nic nejde dělat na 100%, a tak si řekneš, tyjo, počkej, není možná vlastně lepší než Beyond Meat si zastřelit v lese jelena a pak ho rok konzumovat z mrazáku? Není to vlastně mnohem lepší, zdravotně, eticky, blablabla? Mm-hmm. A jako a najdeš argumentaci sám v sobě, protože tohle to je mnohem lepší. Já říkám, tyjo, kdo jsem, abych ti tohleto jako rozbíjel. Jo? Mm-hmm. To je vlastně docela zajímavá myšlenka, vezmi pušku, jdi ulovit zvíře a udělej celý ten proces. Tyjo, dost si ho jako zasloužil. Jo? Tohle není zadarmo, to, co si udělal. To není být lovec v Tesku, který loví prostě maso, který nevypadá jako maso. Mm-hmm. Ale a když tohleto zařadíš k tomu, že máš přesně nějaký ty veganský návyky, který ty si teď popsal před chvilkou, tak to jsi za mě jako mentálně vyrovnaný člověk vlastně. Jo, jenom jsi utříbil trošičku myšlenky díky tomu, že se snad věci díval různou optikou. Ale když jdeš z veganství na carnivore diet a oboje si roky promoval, jakože to je to nejlepší rozhodnutí v životě, tak omlouvám se, za mě s tebou asi není něco úplně 100% v pořádku. Takže pro mě ten největší red flag bylo tohle. Prostě zašla jsem to jíst a úplně jsem se s tím spala šíleně, protože jsem cítila, jak to tělo potřebuje. To je mimochodem oblíbený argument, že jo? Tělo to potřebuje. Cítila jsem, jak tělo mi říká, že OK, tak jo, omlouvám se, neberu. Tyhle příběhy zaznívají často a pro mě to hrozně ubírá jako na relevanci té výpovědi celkový potom.
když to začnou nějakým takovýmhle jako okamžitým pocitem během několika sekund. Ještě bych rád zmínil, obecně já to mám ještě hrozně moc, ale zároveň nás tlačí čas. Šílenství. Možná popřemýšlíme o tom, jestli to není věc, kterou bychom roztáhli do dvou dílů. Protože jsme se nebavili ještě o spoustu věcech, které jsem tady měl. Já jsem si myslel, že to bude krátký díl. Já jsem se bál, že tenhle díl je příliš jako malé téma na to, aby... Já to věděl. Libor, realista, já, idealista, optimista. To jsi měl pravdu, Libore. Nebo pesimista, že jsi myslel, že to bude krátký díl. Záleží. Yes. No, tak když půl hodiny... si povídáme o tom, jak jsme se měli. Tak... Jo, díval jsem se, myslím, že to bylo 31 minut. Budem se nad sebou muset zamyslet. Ne, já jsem spokojený takhle. Ok. Ještě bych chtěl jenom zmínit to, že často ti vegani byli ještě nějakým způsobem jako extrémní vegani. To znamená, že... Děkuju, výborně. To byli třeba roečkaři, mm-hmm. no, že se živili třeba jenom ořechama, syrovou zeleninou a ovocem a třeba i odmítali suplementaci, protože věřili, že je to ta správná cesta jít na to přes tu roztravu a to, že nám ty plodiny jsou schopný dát úplně všechno. A pak se dostávali do velkých zdravotních problémů a zase to hodili na to veganství jako takový. Jo, přesně. Aniž by tam prostě měli dostatek sebekritiky na to, aby uznali, že to vzali... tohle téma asi trošku za špatný a příliš extrémní konec. Ona totiž ta vlna jako konce toho veganství někdy v roce 2019 nebo 20, jestli si to správně pamatuju, končila s končícím trendem toho raw veganství a přesně jako těhle těch zpráv, jakože nebyla jsem na tom dobře, skolabovala jsem, měla jsem absolutní nedostatek železa, měla jsem absolutní nedostatek B12, protože prostě fruitarianství is not the way, ale blamelo se to veganství jako celek, což mi jaký přišla velká škoda, protože lidi samozřejmě často nerozlišují tyhle dva pojmy a hodí to všechno do jednoho pytle. Přesně tak, když se jako celebrita, když si otevře pusu někde a řekne, skončila jsem s veganstvím, protože jsem byla podvyživená a pak zjistíš, že jedla 4 mandle denně a k tomu kadeřávek, tak jako nemůžeme být nikdo překvapený, že byla podvyživená. Dobrý den, bohužel, prostě je mi to líto, ale udělala si úplně všechno špatně, milady, a měla se víc zajímat. To bohužel prostě samozřejmě není to automaticky, a myslím, že už jsme to tady říkali, rostlině neznamená automaticky zdravě. To je prostě fakt. No, to, že jako vyřadíš živočišní produkty, neznamená, že budeš zdravý. Bohužel. Je to tak. Kéž by to bylo takhle jednoduchý. Já si tady v tom vzpomínám na The Game Changers, na ten dokument na Netflixu, tak... oni to vydávali později, protože museli vystříhat jednoho člověka, jmenuje se Tim Sheaf a je to, myslím, britský parkourista, takový jako akrobat a tak. A ten vlastně v průběhu toho, než ten film šel ven, ten dokument, tak on se odklonil od veganství. No a je to přesně to, že ty pak si dohledáš nějaký rozhovory a on v nějaký morning show říká, no ale já úplně odmítám západní medicínu, já jsem měl zdravotní problémy, ale já nepůjdu k doktorovi, to mě vůbec nezajímá. A takže jedna z věcí, kterou jsem zkoušel, tak je urinoterapie. Takže jsem pil vlastní moč, abych se uzdravil. A ty si říkáš, takže veganství ti zničilo zdraví. Dobře. Jo, tak to jsou prostě, tak to jsou samozřejmě, ale ona je to hrozně dobrá voda pak na mlýn, že jo, jako lidem, který pochopitelně ten životní styl, který tím životním stylem chtějí opovrhovat. Protože přesně tolik lidí už se toho vzdalo, tolik lidí to jako nezvládlo a zničilo jim to zdraví a destrukce. A jedno z videí, který my jsme tady měli přichystaný a dneska ho, nebo zvukových stop, který uvidíme, jestli pustíme, tak je vlastně přesně začíná větou veganism is a scam. A je to od nějaký holčiny, která o tom jako vypráví. Můžeme to pustit teď, pojďme. Mám to tady připravený. Pustím kousíček jenom, aby jsme předali tu message, protože jinak je to zbytečně dlouhý.
Veganism is a scam. Hi, I'm Shannon, and I'm a recovering vegan. 84% of vegetarians and vegans return to eating meat. Today, I'm going to explain the typical life cycle of a vegan. Firstly, you'll come across... No, ona tam dál prostě popisuje, jak vlastně veganství na začátku super, a pak to všem začne způsobovat prostě jako příšerný stavy. Mm-hmm. A to je takový bullshit. A navíc, mimochodem, v tom videu já se jí vůbec nechci dotknout, ale vypadá to, že to je dívka pubertální. Mm-hmm. Možná to je třicítka, která vypadá mladě, ale za mě vypadá jako pubertální, a bylo to virální video na TikToku, jestli mm-hmm. se nepletu, který jsem zaznamenal v nějaký veganský skupině. A je dobře natočený, takový emotivní, ono to hezky popisuje. Ten klavír tam dopadá. Jo, přesně, ta muzika je prostě super, ale jako ona tam neříká, jak dlouho něco dělala vůbec, jo. Takže, ale popisuje life cycle of a vegan, jo, typický, ten životní cyklus. To jsou prostě tak zavádějící věci hrozně a mě je z toho prostě vždycky úplně vlastně smutno, že se nebojíme, nebo někdo, že se nebojí obviňovat, jak jako veganství lomeno plant-based jídelníček z celý řady prostě problémů, který má. To mě vždycky prostě úplně jako dostává tohleto do kolen. Je to tak. Je to škoda. Veganství, respektive neveganství ve fázi čekání potomka. Tak o tom si přesně povíme příště. Jo, yes. Tohle super, nádherně si zakončil, udělali jsme teaser na jeden z dalších dílů, my ještě uvidíme, jestli to bude hned příště, ale myslím si možná spíš, že ne, ale tímto okamžikem musíme dnes skončit, přátelé. Bohužel, my bychom si asi mohli povídat hodiny, jako vždycky, ale díky bohu, že nás staví práce v tenhle okamžik, takže já běžím na trénink. Skvěle. My si s Liborem hodíme mincí, jestli dotočíme tenhle díl, anebo jestli už to bylo dostatečně komplexní na to, aby jsme s tím byli OK, a dáme si příště už jiný témátko. A tímto vám moc poděkujeme za poslechy a zpětný vazby, kterých se nám začíná dostávat. Mm-hmm. A moc si to vážíme, máme z toho obrovskou radost. A bereme to hrozně pozitivně a motivuje nás to do dalších dílů, takže ještě jednou díky. Pokračujte v tom, aby my jsme v tom pokračovali. je to, proč to konec konců minimálně z nějaký části děláme. A ještě jednou děkujeme a uslyšíme se příště. Sledujte nás na našich sockách thisbutvegan a libor.pozniček na Instagramu. Lilek nebo párek. Mějte se hezky, čau.